Škoda 21 TR evidenčního čísla 55. Tento trolejbus byl dodán do Jihlavy v roce 2002 jako jeden z celkem 10 vozů tohoto typu. Od zařazení byl v provozu v městském schématu, avšak po několika málo letech trolejbus obdržel slušivý celočervený lak jako podklad pro reklamu a dostal přezdívku Karkulka. V červeném rouše ji Jihlavané potkávali až do podzimu 2015 a následujícího roku byla Karkulka odprodána do Brna. Tam však o svůj červený kabátek přišla při celkové opravě a unifikaci s ostatními brněnskými vozy typu 21 TR. V klasickém nátěru pak v Brně jako obyčejný trolejbus číslem 3061 jezdila Karkulka až do Vánoc minulého roku, kdy byla vyřazena. Tou dobou již z 10 původně jihlavských trolejbusů 21 TR zbývaly dohromady pouze 3 vozy s nejasnou budoucností a proto jsme se rozhodli, že ve spolupráci s Jihlavským občanským sdružením za záchranu historických trolejbusů a autobusů Karkulku odkoupíme zpět. To se díky pomoci jihlavských a brněnských kolegů naštěstí povedlo a dne 9.8.2024 byla Karkulka dopravena zpátky do Jihlavy. Tím ale vše začíná. Chtěli bychom z obyčejného brněnského trolejbusu znovu udělat jihlavskou Karkulku a bez vaší pomoci se neobejdeme. Vzhledem k tomu, že Karkulka zažila v Brně 7 krutých zim, je na ní potřeba provést několik více či méně náročných oprav a úprav. Nejdůležitější a nejnáročnější bude určitě oprava skorodovaných míst, vrácení původního vzhledu interiéru vozidla a hlavně původního červeného lakování. Všechny tyto úkony budou finančně a časově velmi náročné a proto vás žádáme o pomoc. Přispějte nám prosím a společně vraťme Karkulce červený kabátek. Děkujeme.